Ahoj, je 16. ledna a toto je 32. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Snad každý den uplynulého týdne jsem vedle práce pro klienta, výborné a podnětné networkingové akce Social Business Breakfast, učení se fotit a stříhat video a taky tvorby dalšího LinkedIn článku, věnoval přemýšlení, jak to všechno v tomto roce uchopit. Jak zajistit kontinuitu příjmu a přitom posouvat dál svůj projekt. Přemýšlel jsem, co bych rád dělal a co už ne, pro koho bych to rád dělal, s kým a jakou formou a hlavně, jaké by měly být první kroky. Vyslechl jsem si nesčetně příběhů, přečetl mnoho příspěvků, článků, nahlédl do několika knih na téma, jak to dělají ostatní a narazil na pro mě zatím neúplně pochopitelný fenomén, že prakticky všichni rok budovali firmu a pak začali řešit, jak to monetizovat. Jakože what? Z čeho celý rok žili? To si jako zašli do banky, půjčili peníze, rok žili bezstarostně na dluh a pak si řekli, hele, jako asi bychom měli vydělávat? No, vypadá to tak. Ale pokud nejste stejně jako já, příznivci bungee jumpingu po hlavě do tmy a bez provazu, budete potřeba vymyslet nějaký alespoň zdánlivě rozumný plán, jak to udělat jinak. Jak zajistit, abyste měli nadále zajištěný příjem a přitom se mohli věnovat své firmě. Jedna možnost je získat opravdu lukrativní zakázku, která dá dostatek prostředků na období po ní. Druhá možnost je si postupně zajistit pasivní příjem, tedy aby peníze přicházely víceméně bez potřeby pro to něco udělat. V mém případě by to měl být nějaký produkt, za který by pravidelně jednou za měsíc dostatečný počet lidí byl ochotný zaplatit. Mám v hlavě mnoho nápadů, co bych takto mohl nabídnout, ale mnohé z nich jsou opravdu komplexní. Zatímco jiné jsou veskrze jednoduché a nemusí hned pršet, hlavně když kape. Dal jsem si tedy na jedno místo přehled všech těchto produktů, abych je v tomto týdnu zkusil rozstřídit, doplnit k ním základní informace a rozhodl se, co bude ten první, do kterého se pustím. Hrozně by se mi hodila pomocná ruka a spousta whiteboardů, protože je to v jednu chvíli hrozně moc informací z různých úhlů pohledu a nejvhodnějším řešením pro takový úkol je brainstorming. Takže když byste chtěl být někdo uzrou do něčeho velkého, dejte vědět, budu rád. A protože jsem se tentokrát hodně rozpovídal, děkuju moc, jestli jste to vydrželi poslouchat až sem, jste vážně trpěliví. Přeju, ať se daří i vám, vašim snům, mějte se krásně a ahoj!